Další díl Alza Tech News je tady a s ním i další porce novinek ze světa technologií. Dneska se podíváme na ohebné Včko od Samsungu, anebo třeba také na nové VR brýle od Panasonicu. Kromě nových S20-kových vlajkových modelů, o kterých jsem mluvil už v minulém videu, se Samsung v únoru blízkne ještě jedním parádním kouskem, a to stylovým Včkem s ohebným displejem Galaxy Z Flip. Jiní jej označují také jako Galaxy Blue, takže název ještě není 100% jistý. Ovšem v ostatních ohledech víme o tomto stroji už celkem dost. Ohebný dynamik AMOLED panel má mít v rozloženém stavu 6,7 palců, takže se dá počítat takřka se standardními rozměry smartphonu, na které jsme dneska zvyklí. Dále má telefon přijít s vlajkovými specifikacemi a v jeho těle tak nemá chybět 8 jádro Qualcomm Snapdragon 855+, 8GB ramka a 256GB úložiště. Primární foťák bude podle všeho duální v sestavě 2x12MP, přičemž druhý objektiv by měl být širokouhlý. Chybět nebude ani 10MP selfie kamerka. Těšit se můžeme taky na Android 10, rychlo nabíjení a taky na bezdrátové nabíjení. Kapacita baterie by měla být 3300 mAh, což je na dnešní poměry celkem málo. No uvidíme, které z ohebných Vček bude nakonec lepší, jestli tohle to od Samsungu nebo model Razr od Motorola. A u Motorola ještě chvilku zůstaneme. Tahle značka totiž chytá druhý, možná už i třetí dech a kromě modelu Razr se chystá Samsungu zatopit ještě dalším smartphonem. Tentokrát má jít o blíže nespecifikovaný model se stylusem, který má podle všeho konkurovat modelům Note od Samsungu. Podle uniklého renderu se můžeme těšit na dnes již standardní displej s průstřelem pro selfie kamerku a hlavně také právě na ten stylus, který se podle všeho bude zastrkovat do telefonu ze spoda, podobně jako je tomu u toho Note. Bohužel, to je vlastně asi tak jediná věc, kterou o tomto tajemném modelu zatím víme. Ostatní specifikace a vlastně i samotný název je zatím jen otázkou spekulací. Většina zdrojů se ovšem shoduje, že by mělo jít o model Edge Plus a k jeho představení by mohlo dojít už v únoru na mobilním veletrhu MWC v Barceloně. Většinou, když se řekne VR brýle, tak si člověk představí spíš headset pro virtuální realitu typu HTC Vive nebo Oculus Quest. Panasonic ovšem nedávno představil VR brýle, které skutečně jako brýle vypadají. Tyhle stylové, téměř dalo by se říct steampunkové brýle nabídnou vysoce kvalitní micro OLED displeje od Panasonicu, optické technologie, které můžeme znát z digitálních fotoaparátů Lumix, a aby toho nebylo málo, tak tu najdeme ještě vestavěné špunty do uší. Brýle se tak pochlubí opravdu kvalitním HDR obrazem, který slibuje nefalšované odříznutí od reality. Podle všeho by v těchto brýlích neměla být vidět mřížka oddělující jednotlivé pixely. To vše nabídnou i přesto, že jsou o poznání kompaktnější a lehčí než standardní VR headsety dneška. Kdy budou ale tyto brýle představeny a kolik budou vůbec stát, to se zatím ještě neví. Každopádně se dá ale čekat, že se tohoto vzoru chytnou i ostatní a svět virtuální reality to zase o něco málo posune směrem kupředu. Únoru se chystá jeden velký návrat. Nově osamostatněná čínská společnost totiž nedávno odhalila, že už 4. února představí model Poco X2. A podobně jako tomu bylo v případě prvního modelu, tak i tentokrát se podle všeho můžeme těšit na stroj, který zavaří nejedné vlajkové lodi. Poco X2 má totiž přijít se 120 Hz obnovovací frekvencí displeje a zatím blíže nespecifikovaným procesorem od Qualcommu. Dá se ovšem předpokládat, že to bude 855+, vzhledem k tomu, že tenhle model je prezentován i jako herní. Dále se můžeme těšit také na 64MP čočku primárního fotoaparátu. O dalších objektivech zatím ovšem nepadlo ani slovo. No na kompletní odhalení si budeme muset počkat až do toho 4. února, ale vzhledem k tomu, že to je za pár dní, tak to snad už vydržíme. No a dnešní díl uzavřeme chytrými hodinkami Mi Watch Color od Xiaomi.
ty na první pohled zaujmou kruhovým AMOLED displejem s úhlopříčkou 1,39 palců, rozlišením 454x454 pixelů a ochranou, o kterou se stará sklo Gorilla Glass 3. generace. Hodinky slibují až 14-denní výdrž na jedno nabití, 10 sportovních režimů, NFCčko, možnost měření srdečního tepu a sledování spánku. Nechybí ani voděodolnost až do 5 atmosfér. Chytré hodinky Mi Watch Color nabídnou řadu barevných řemínků a dokonce i 110 různorodých ciferníků. Navíc jsou nabízeny s černým, zlatým nebo stříbrným tělem, takže to bude pouze na samotném uživateli, jak si hodinky personalizuje. Alespoň tedy na papíře tady máme takřka nekompromisní chytré hodinky a jakmile se nám dostanou do ruky, tak si je rozhodně otestujeme.